Vítejte u unboxingu HTC One. Podíváme se na specifikace. Je tam Android 4.1 z HTC Sense, 4jádrový procesor Qualcomm, dále 32 GB paměti a asi nejzajímavější je Full HD display o velikosti 4,7 palce. Dále Beats Audio, ultrapixel kamera a co se týká konektivity nechybí Bluetooth 4, Wi-Fi, DLNA, GPS a NFC. A teď se podíváme dovnitř. Takže je tam samozřejmě telefon, dále sluchátka, USB kabel, nabíječka, odvírák šuplíčku pro SIM kartu a několik prospektů. A teď se podívám na telefon. Tak do telefonu už jsem dal SIM kartu a poprvé jsem ho zapnul, takže takhle vypadá při dalším zapnutí. Tohle je home screen, ještě nenastavený a je tady několik předinstalovaných aplikací. Co se týká verze systému, je to 4.1.2. Na telefonu je na přední straně tlačítko domů a zpátky, logo HTC není klikací. Dále na přední straně kamera a dvojce reproduktorů. Na spodní straně je konektor micro USB, zleva potom šuplíček pro SIM kartu, na horní straně je vypínač kombinovaný s infračerveným přijímačem a konektor pro sluchátka. Zprava potom ovladač hlasitosti. Na zadní straně je další foťák.